Takže. No a matematiku to dáme jako. Dáváte to. 5 na druhou plus 4 na druhou. Počkej. No. Minus 3. Minus 10. Ještě jedno, no. No, pokračuj. No. Plus 1. Minus 10. Plus 1. Může běžet. Dělej. Barče, vám řekni, kolik to bylo? Já jsem skončila u 20, ale 20 asi není. 17, ale jinak. Já jsem taky skončila u 20. 12. 12. 12. 12. A my jsme měli 10. No. Ale 13 je blíž než 10 k 12. Jako, takže... Nikdo nemá bod, ani jedno číslo se netrefilo. Na vás není škola, já jsem si celá.